Krabičku dáme někam. Tady třeba se může pomět. Může být takhle, ne? Já si to svoji dám sem. Tady si ji nechám válet, doleju ti. Hele, já obvykle to mám tak, že já si nepřipravuju jako okruhy otázek. Jasný, jako když to tě napadne. Přesně, to jako když si jako prostě... Spontánní. Spontánní, jako když si prostě povídáme v hospodě. Mm-hmm. A kdyby se stalo, že bych se ptala na něco, ne, inappropriate, tak to pak vystřihnem. Dobře, jakože mám ti říct, že nechci, aby to tam přesně. Bylo. A já ti to ještě určitě vždycky, já to vždycky hostovi dávám potom ke schválení. Jako výborně. Dodatečně. Takže já si myslím, že všechno máme, světla svítí, mikrofony snímají a můžeme sněme do toho. Tak já tě tady vítám. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu. Tentokrát s mým velmi vzácným hostem, kterým je doktor Pavel Turčan. Ahoj. Ahoj. A já vždycky tady s oblibou říkám, že tohle je místo, kde se musí outovat cisáci. Takže na Pavla prozradím, že není transmuž. To nejsem, není, ano. Není, ano, je to cisák takzvaně. Jsem, ano. A Pavel je jeden z takových našich nejvyhlášenějších sexologů a asi jeden z těch mála, který já můžu s klidným srdcem doporučit. To jsem rád. Pavel jsem dnes doputoval až z daleké Olomouce, kde má svoji ordinaci. A prozradil bys nám, co tě dneska přivedlo do Prahy? Do Prahy mě mimo jiné přivedla dneska účast na kongresu České menopauzální a andropauzální společnosti, kde jsem mimo jiné měl taky příspěvek o právě stárnoucí LGBT plus populaci, o andropauze, menopauze, právě gay, lesbians, bisexual and transgender people. Oh shit. A takže hele, pojďme, tak to vezmeme tady z toho konce dneska. Dobře. Já jsem transžena, je mi 42 let. Co mě čeká? Jak bude vypadat moje menopauza? To bude samozřejmě záležet na tom, co všechno jseš ochotná pro to, abys byla transženou, udělat. Protože některým transženám stačí být i bez hormonů a v podstatě ta menopauza, pokud je to transžena, která nebere hormonální léčbu, čili v podstatě má normální, jakoby standardní průběh andropauzy, tím pádem, která vlastně probíhá u cis mužů, a ta až tak náročná není. Jo. Já teda rozhodně hormony brát chci být nádherná, krásná, takže ano. U mě tak to bude... Rozdíl jak... oproti té populaci, která vlastně je cis ženy a ty trans ženy, je v tom, je zatímco ty cis ženy, tak tam jdeme v té hormonální léčbě v přechodu k tomu, že se snažíme dávat co nejmenší a nejšetrnější dávky hormonů, tak u trans žen si to dovolit nemůžeme, protože oni si ty hormony vlastně nevyrobí, takže tam právě se dávají ty dávky hormonů vyšší a právě proto tam musíme dbát na bezpečnost víc a volit takové ty bezpečnější formy, čili nejedná se tedy o tabletkové, ale spíš o transdermální, ať už jsou to ty gely většinou, které se mažou na kůži v tom přechodu, jsou mnohem bezpečnější v kombinaci s nějakým mikronizovaným progesteronem, protože ty tabletkové, ty naopak výrazně zvyšují riziko trombózy a výrazně můžou zvýšit i riziko třeba rakoviny nebo nějakých jiných, nebo kardiovaskulárních nemocí, kdežto ty transdermální jsou právě bezpečné a riziko třeba trombózy vůbec nezvyšují. To znamená, že v nějakém věku se tam potom budou upravovat ty dávky hormonů, co teďko beru? Určitě. A stejně tak to ale upravujeme i u mladých transžen, a to v tom případě, že mají třeba trombofilní mutace, protože pokud mají geneticky dané vyšší riziko, že budou mít trombózu nebo embolku, pokud budou tu hormonální léčbu užívat, tak právě jedině ta transdermální je pro ně cesta, aby se to nestalo.
Já už transdermální přípravky beru teď v kombinaci s tabletkama, protože nějak nejsem, prostě nemám ráda injekce. A je to rozumnější, právě to je ta bezpečnější cesta, takže jsi vlastně zvolila dobře. Musím si to teda platit, bez pojišťovny, ale mě to nevadí. Je to pro mě pohodlnější. A prosím tě, kdy nastane ten věk teda? Jako jak se to určí, že teda bych měla začít těch hormonů ubírat? Protože popravdě se toho trošku děsím. No? Děsím pokud se, máš že... transdermální, tak v podstatě to nemusíš nějak ubírat. Ty, a mám ty tabletky jako... ještě k tomu ten estrofem. Ale podle toho kombinace. Estrofem tabletky. Tak a... ten bych asi ubral. No? Ten bych spíš jako potom, ale to je hrozně individuální. Ono jako záleží na tom spíš občas udělat nějaký krevní rozbor na krevní srážlivost, aby se zjistilo, jak to vypadá, prostě jestli se to nějak, to riziko nějak stoupá, nestoupá. Jo? To prostě a... s věkem samo to riziko začne stoupat. Jo? Nebo mě jde jako vlastně o ten věk. Jo? Vlastně, nevím, jestli jsi měla vyšetřený trombofilní mutace na genetice, mimo jiné, což je teď taková skvělá zpráva, protože oni pojišťovny to hradí, tady to vyšetření, de facto u, skoro u všech žen a před a hormonální antikoncepci, ale jenom jestliže měli v rodině nějakou trombózu nebo embolku. Ale nám se teď letos podařilo prosadit, schválila to právě společnost genetiky i právě i na podkladě mých apelů a mých studií, které jsem tam dodal, tak vlastně, že všem trans lidem to automaticky hradí i bez toho, aby to měli vlastně v rodině nějaké to riziko zvýšené. Takže od letošního roku... To jsou krevní odběry? Krevní odběry. Já teda chodím na krevní odběry, vždycky já chodím Petře Vrzáčkový, ona mi teda pošle nějakou žádanku, já si zajdu na odběr. To a jsou pak ale ona... zřejmě takové ty běžné, jako nastanovení těch hormonálních hladin nebo krevního obrazu. A tu genetiku, to se vlastně vyšetřuje, ty trombofilní mutace, to většinou to dělá nějaké pracoviště genetiky. My třeba v Olomouci máme spolupracující genetiku, kde nám tady ty odběry provádí, vyšetřují, ale teď se podařilo právě prosadit, jak říkám, od toho letošního jara, že to hradí všem trans lidem i bez toho rizika trombózy v rodinné anamnéze. No a prosím tě, mě vlastně hrozně zajímá ten věk, jako samozřejmě, kdy to tak, jako já vím, že jsi říkal, že to je individuální, ale... Jak to tak, jako tak pojďme říct nějaký průměr aspoň. Podívej se, když vezmeme cis ženy, tak poslední menstruace v životě nastává zhruba ve věku 49 až 51 let v našich podmínkách, ale už i 6-7 let dopředu se to může stát a je to v normě. Když je to až pod těch 40, tak to bere jako přechod předčasný. Pokud máme cis muže, tak ono to tam, ta produkce testosteronu nebo ty hladiny klesají zhruba o 1 až 1,5% ročně už od nějakých 29-30 let. A takový ty typický přechodový muži se objevují kolem těch 49-50 taky. Nicméně v dnešní stresující době, kdy ty chlapy pravdu i třeba, já nevím, v noci pořádně nespí a toho testosteronu se tvoří nejvíc v noci a když máš nějakého manažera nebo někoho, kdo je přepracovaný a v noci taky ten mozek funguje a ani se nezastaví, že prostě nedokáže vypnout, tak ty jsou třeba na to rizikovější. No u těch trans lidí tam je to trošku složitější, protože tam se ty hormony sem tam míchají. Zvlášť teda u trans lidí, kteří jsou vlastně po kastraci, nebo takže se jim odstraněny gonády, čili mužům varlata, ženám vaječníky, tak ty vlastně jsou úplně bez hormonů. Takže ty v podstatě, kdyby nedostávali nějakou hormonální léčbu, tak jsou vlastně v umělém přechodu okamžitě po té operaci. Takže tam v podstatě nejde ani mluvit asi o nějakém věku, kdy ten přechod vlastně přijde, nebo prostě to... Takže tak, ale nějak kolem ty 50, jo, mám ještě 8 let. Tak, jo, tak mě u někoho i trošku dřív to může být, ale tak jako dejme tomu, tak 50 přibližně. Pak teda se mi ty hormony trochu uberou. Co by se stalo, kdyby se mi neubrali, tak mi hrozí ty trombózy? Záleží zase na tom, jak na té genetice, na té výbavě a na tom, jestli kouříš, nekouříš, protože kouření taky zvyšuje riziko, vlastně, když se berou ty hormony zároveň s tím, jo. Takže to je potřeba pohlídat, ale pokud seš u Peti Vrzáčkové, tak myslím, že u této paní doktorky seš v dobrých rukou. Dobře. Prostě, že to dokáže dobře pohlídat. Kouřit jsem přestala, takže dobrý. Možná si občas tam jointa, ale
cigarety jsem kouřit přestala, jo, ty kvostky taky, tak takže... Jako... Nějaké ty neřesti si musíme občas dopřát, aby ten život byl zajímavější. Tak Pavle, tolik tady k transmenopauze, téma, který mě hrozně zajímá, to jsme měli tak na úvod, takže ty se tady vlastně zdechnul z té konference u mě. A teďko možná bych se chvilku jenom zabývala tebou. Jak se to u tebe stalo, že jsi se dal na dráhu sexuologa, na tenhle ten obor? Já původně vlastně jsem gynekolog, začínal jsem vlastně nejdřív v nemocnici jako každý, než jsem si udělal atestace, takže stihnul jsem ještě první i druhou atestaci z gynekologie. No a protože ty pacienti nebo pacientky měli i různé dotazy na různé sexuální dysfunkce, na to, že prostě jim to třeba nefunguje tak dobře, prostě tak, jak fungovalo, tak, tak v podstatě, a protože jsem takový trošku zvídavý a pořád něco věčně studující a hledající typ jako v tom vzdělávání, tak mě to nedalo a potřeboval jsem něco dál, že, protože po té druhé atestaci mě přišlo divné, že už bych skončil, že už bych jako dosáhnul vrcholu a nic zatím, tak proto jsem se vlastně rozhodnul pokračovat v té sexuologii, protože to je nástavbový obor, vlastně, který může buď dělat gynekolog, endokrinolog, psychiatr nebo urolog. A bylo to takové to logické pokračování vlastně toho, co jsem začal. A myslím, že to byla dobrá volba, aspoň za sebe, protože je to mnohem pestřejší a zajímavější než ta gynekologie samotná. Součástí té sexuologie v naší zemi je, že řeší tranzice, což jsem teda zjistila, že nějak ve světě už není úplně jako běžné. Nicméně prostě u nás je to realita, ale ne každý sexuolog se věnuje translidem. Jak ty jsi se k tomu dostal, že jsi se začal translidem věnovat ve své praxi? Já teda to dělám tak, že když se do něčeho pustím, do nějaké práce, tak ji chci dělat tak, jak se dělat má. A protože toto byla vlastně součást toho, no tak prostě jsem se začal věnovat tomu oboru v plné šíři. Jo? To znamená, že dělám jak tu část trans nebo menšin obecně, tak dělám třeba i andrologii, která je taky součástí sexuologie, čili řešíme i jako cis muže s jejich problémy, s poruchou erekce, s poruchou plodnosti, protože mužské neplodnosti třeba se u nás dost málo lékařů věnuje a my to děláme tak, že dokonce děláme i indukce spermatogeneze. To znamená, že když máme muže, kteří nemají spermie vůbec, a nebo jich mají hrozně málo, tak se snažíme léčit tak, aby se jim ty spermie začaly tvořit a v mnoha případech se nám to povede. Takže ačkoliv by jinak třeba museli na umělé oplodnění s dárcem spermatu, tak díky naší léčbě mají třeba vlastní dítě s vlastním genetickým materiálem. Čili ta trans skupina, trans lidé, vlastně, protože to je součást té sexuologie, no tak jsem je bral jako každé jiné klienty. Ale nevěnuješ se tedy jako výhradně trans lidem? Ne, nevěnuji se určitě jenom trans lidem. Já to opravdu dělám v plné šíři, tento obor. Ale přesto, že se teda nevěnují pouze trans lidem, tak jich mám docela hodně a myslím možná, že i někdy i víc než ostatní sexuologové v republice. No. No, já tě tady často doporučuju, nebo když mi někdo napíše, takže možná, že jsem ti i spoustu těch pacientů, klientů, zákazníků přihrála. Prosím tě, jak to děláš dlouho? Jak dlouho se věnuješ translidem ve své praxi? No, v podstatě sexuologii jako takovou dělám od roku 2002. Což už je trošku jako to, ale ty trans lidé ze začátku, možná tak první, protože byli tady takový třeba u nás v Olomouci, takovou tu prioritu v tom měla Pavlínka Entnerová, paní doktorka Entnerová, to je taky vlastně skvělá sexuoložka, která pro mnohé trans lidi byla jako taková vlastně máma, jo. A ty takže, jsem teda slyšela hodně, hodně pozitivního, ano. Takže ji zdravíme, my se osobně ještě neznáme a slyšela jsem, že prý jako nerada před kameru, ale kdyby náhodou chtěla, tak je tady určitě jako vítána taky. Ona si myslím, že asi nebude chtít, protože já ji znám a ona se bojí, ona je taková, že ona fakt nerada aj přednáší, ačkoliv by měla co přednášet.
Takže ona to vždycky radši nechá mě, jako, protože my se známe, my kamarádíme, ona dokonce pracovala nebo pracuje i spolupracuje i s náma v naší ordinaci, jo. Ale vzhledem k tomu, že už má určitý věk, a tak už chce trošku víc klidu prostě taky a už redukuje tu klientelu postupně. No. A my jsme trochu odbočili, takže ty si říkal, že vlastně ona to byla jako její doména. To byla její doména v našem městě, no a potom postupně se pár trans lidí dostalo i ke mně, nebo ona, když už měla třeba plno, tak je ke mně poslala. No a víceméně postupně si ty lidé začali taky říkat, jak se starám o ně, jaký mám k ním přístup, a myslím, že dnes už skoro víceméně nějakou ani nepotřebuju, aby prostě si ty nějakou reklamu, aby mi tam někdo doporučoval, protože ty lidi si to doporučují sami a někdy jich mám právě tolik, že je právě už musím odkazovat třeba i jinam. No, to byla moje další otázka, co bude asi hodně diváků zajímat, je, jak vypadá tvůj kalendář, jestli jsou tam ještě volné čtverečky nějaký. No, na hodně dlouho dopředu ne, tak jo, takže naštěstí u nás v ordinaci máme i už zaměstnané další lékaře. Já jsem slyšela, že máš nástupce. A máme tam mladšího pana doktora, který už vlastně taky trans lidi dělá a myslím, že je dělá taky takovým pozitivním přístupem, což je dobře. Můžeme prozradit jeho jméno? Pan doktor Petr Kepič. Petr Kepič, takže si všichni otevřte notýsky. Petr Kepič. Jo. V Olomouci. Já vždycky říkám, když se mě někdo ptá na sexuologii, že tady jich je tak málo, kteří se zabývají tranzicema, a ještě méně těch dobrých, že vůbec se nedá nějak řešit jako ta geografická lokace, jo? Že můžete být odkudkoliv z republiky, ale jakože pokud seženete vůbec jako místo v kalendáři, tak můžete být rádi, že to je třeba v Olomouci, byť to může být třeba pro vás celodenní výlet. Pro mnohé to opravdu celodenní výlet je. Mám tam třeba klienty z Ústí nad Labem, dokonce i až úplně od německých hranic skoro, tak jako i to máme. Vzpomeneš si ještě na ty začátky, na třeba kdy k tobě přišel nějaký první trans klient nebo klientka? No to už asi ne, jako prostě už to tak prostě dávno, nechci říct, že jsem starý, když jako bohužel, asi to přibývají ty leta, ale moc si na to už nevzpomínám, prostě nevím, spíš z mé strany možná, že jsem byl trošku jakoby rozpačitý, protože jsem ještě nevěděl přesně, jak s nimi komunikovat, s těmi lidmi, ale snažil jsem se je brát tak, jak jsou, a to dělám doposud a vážím si každého člověka a snažím se vždycky každého člověka, bez ohledu, jestli je cis anebo trans, chápat tak, jak je prostě, jak se on cítí být, a to vlastně respektuji prostě. Takže, a to si myslím, že je základ toho, což mnoho lidí nedělá. Teď se tady na to bude asi koukat hodně lidí, kteří se ty tranzici odhodlávají, a samozřejmě kolem toho strašná spousta stresu a obav a takový nejistý budoucnosti. Jak to probíhá u tebe v ordinaci, když tobě člověk přijde poprvé? Jako když člověk přijde poprvé? Obvykle, myslím tak jako obvykle. Vím, že to je po každý asi jiný. To po každý jiný, ale ten základ vstupní je asi stejný. Prostě já si s tím člověkem povídám, doptávám se na anamnézu, tak jako nejenom teda sexuologickou a prostě to, jak se cítí být nebo kým se cítí být, ale i vůbec na zdraví, jestli tam není nějaká rakovina nebo něco v rodině, protože samozřejmě pokud jsou tam nějaká onemocnění, tak i tu hormonální léčbu musíme tomu přizpůsobit. Jo? Takže vlastně to je základ. Prostě pokud ten člověk má jako ke mně chodit do ordinace, tak je potřeba, abychom měli takovou vzájemnou důvěru vůči sobě, a cením si toho, když mi někdo nic nezamlčí. Prostě řekne i popravdě. Třeba už se mi stalo, a což je dobře, že tam přijdou třeba
někteří trans lidé a už mi rovnou řekli, třeba, že na černo si koupili nebo sehnali nějaké hormony a brali je předtím. Já jim za to hlavu neutrhnu, já jim za to nadávat nebudu. Nicméně je dobře, že mi to řekli, protože já už potom můžu podle toho se nějak odrazit dál a To si myslím, že je strašně důležitý, protože se jako ke mně doneslo, že jsou kolegové tady v Česku, který když jim řekneš, že už ty hormony bereš na černo, což je prostě pochopitelný, protože řada lidí má ty obavy a bojí se toho a prostě je to naprosto jako lidsky pochopitelný. Takže někteří z těch sexologů je pošlou domů, někteří je donutí k tomu, aby ty hormony přestali brát na nějakou dobu, než by jim je znova předepsali a to je pro ty lidi potom vlastně větší motivace brát na černo nadále, že jo? Čímž se váže celá řada nějakých rizik. Tam samozřejmě já oficiálně ty hormony těm lidem můžu psát až po tom, co mám schváleného nějakého psychologa nebo něco, ale zase většina těch lidí, co už přijde, že ten hormon už jako bere na černo, jakože už to začali, tak tam většinou už taky potom ale není problém ani s tím psychologem, protože ty už vlastně jsou delší dobu vlastně přesvědčení o tom, kým jsou, co jsou. Vlastně tam někdy u těch psychologů bývá problém v tom, když ta vlastně gender dysforie trvá velice krátkou dobu. Jako prostě někteří lidé přijdou a řeknou mi, že třeba, nebo i psychologovi, prostě, že se třeba, třemi měsíci zjistili, že se necítí být ve svém těle správně, jo, a chtějí rovnou hormony a tak dále, jo, už po těch 3 měsících. A to je docela dost krátká doba, to vlastně není ani, to je i vlastně v rozporu s nějakými s těmi standards of care, které vlastně jsou celosvětově platná doporučení pro péči, lékařskou péči o trans lidi vůbec. Jo. Takže jsou tam určité podmínky, které by měly být splněny, protože někteří lidé opravdu, když to zjistí velice krátkou dobu, že to může být jenom takové zaváhání, hledání se, že to ještě nemusí. A zvláště, když tam předtím žádné známky ta gender dysforie nebyly. Jo. Ale samozřejmě ty, co to většinou pociťují už delší dobu, vnímají delší dobu a než se chvilku se odhodlávají, tak, anebo jsou něco proto ochotní už i udělat, tak tam většinou problém opravdu není. A když se setkáš s někým takovým, u koho víš, že prostě je to krátký, nebo že třeba ty máš z toho nějakou takový pocit, jak to dál pokračuje? Já je vždycky pošlu na to psychologické vyšetření. Já jim neříkám, že to neuznávám, anebo že to je prostě akorát, prostě, když jim ten psycholog to zamítne zatím, tak je povzbudím spíš v tom, že to nevadí, protože ten psycholog tam většinou napíše, že chce třeba za 30 dní nebo za 3/4 roku kontrolní vyšetření pro ověření těch stálostí postojů a tak. A spíše ty lidi se snažím povzbudit a to, co vlastně pro ně můžu udělat, je aspoň to, že jim třeba, já nevím, dám doporučení, aspoň, že si můžou třeba změnit jméno. Jo, jako protože to dneska vlastně mohou i sami, že jo? Na to už ani ten můj papír nepotřebují. I díky tomu, co se vám podařilo, že se podařilo prosadit ten seznam na ministerstvu vnitra, tak akorát, že když si... Nevím teda, kdy tenhle náš rozhovor bude uveřejněný, protože já mám teď několik jakoby v šuplíku, takže je možný, že bude příští týden, je možný, že bude za měsíc, ale teď bylo zrovna jednání nedávno před týdnem zase na ministerstvu vnitra a přibudou tam další jména do toho seznamu. A však to je v pořádku, očekávají politici snad, že by mohli, nebo očekává se od politiků, že by snad mohl projít sněmovnou novela toho zákona o matrikách, kde už nebude zakázáno používat jména zdrobnělá. Čímž pádem se stanou dvě věci. Jednak by tam měly skokově přibýt strašná spousta jmen, které už byly dříve schváleny, které jako dneska by schváleny nemůžou kvůli tomu, že jsou zdrobnělá. A jednak ti jazykovědci z Ústavu pro jazyk český se shodují na tom, že vlastně nejde dokázat, které jméno je zdrobnělé a které ne, takže je možné, že budou úplně pak už povolovat cokoliv, jo, protože to vlastně stačí o jménu prohlásit, že to je zdrobnělina Lenka, zdrobnělina Vodlenina a bude. Jo, no. Uvidíme, tak byla taková vsuvka, tak... Ale akorát, že
Mně už se stává dokonce i, že na první vyšetření ke mně přijdou lidi, kteří už mají jméno sami změněny do neutrální podoby. A akorát, když si to teda jdete vyřizovat na matriku sami, tak za to platíte, myslím, já nevím, jestli 1000 nebo 1500 korun jako ten poplatek. Akorát, a když máte papír ode mě nebo od nějakého jiného sexuologa, tak je to bezplatně vlastně. Tam se potom dělo, že když máte ten papír od sexuologa, že některé matrikářky začaly tvrdit, že pak musíte mít třeba neutrální tvar příjmení. Jo? To už dneska není neplatí. Pravda, ale ono s těma matrikama se stává, že tam pracují takový starší paní, ke kterým ty informace nikdy neprobublávají. Jo? Jo. Tak prostě mi napište. Já vím, kam přepinknout e-mail, ale oni udělají jeden telefon. Já už jsem se s tím setkal taky, že někteří mi pacienti to tak měli, že jim tvrdili, že tak musí mít, a oni potom napsali na ministerstvo vnitra a ty to tam nařídili, že ne, že to tak být nemusí. Navíc vlastně od loňského roku, od začátku platí ten zákon, kdy každá žena má právo už bez udání důvodu si nechat odstranit ová, jo, anebo A nebo jako tak, jak to ano, může jako, se dát jakoby mužský tvar příjmení, tak, ale jo. Obrácně to nefunguje, což je teda velká diskriminace. No to trošku, jo. Nevím, proč byste muže nemohli dát o vám. Jako dneska, co mám zkušenost s mými pacienty, tak si ten přechodný tvar dávají častěji vlastně muž, ne, jsou female to male, aby tam neměli to ovář, radši si dají U, anebo jako to, ale moc už většinou si dávají ten mužský tvar spíš dneska běžně. Teď ještě ty matrikářky tvrdí, že když si chceš změnit příjmení a na ten mužský tvar, když máš jako F-ko v občance, takže to musí být dva úkony, že kdyby si, já nevím, si to chtěl změnit z Nováková na Novotný, tak musíš si to nejdřív změnit na Novotná a pak na Novotný, jo. Ale to je, se jim brzo taky už zakáže z toho ministerstva. Vím, že to je teď nějaká... Ale některé to tak nedělají. No, to je jenom jejich jako nějaká zase jako úřednická zvůle. Hele, aby jsme teda neodbíhali furt těm matrikám, mě by ještě zajímalo, jestli se ti někdy děje, jestli máš i jako špatný zkušenosti s klientama, jestli za tebou chodí lidi, kterým prostě řekne, že ty hormony jim nepředepíšeš z nějakých důvodů. No tak to se stane občas. To je opravdu ale jenom proto, že jsou to lidé, kteří třeba opravdu nemají dobrý, jako, že nedostanou to povolení od toho psychologa a tak, jo, jako, takže v tom případě jim to opravdu nemůžu já předepsat. Jaký tam jsou důvody? Buď to je to ta krátká doba, anebo ty lidi jsou třeba psychiatričtí, že jsou psychicky nemocní a docela i závažně někdy a oni to ale si, ty lidi prostě nějak v tom svém stavu třeba nedokážou ani pochopit a přijmout, jo, jakože to, což samozřejmě je takové smutné, nicméně jako opravdu ta hormonální léčba prostě jako je to, i může i tu psychiku někdy výrazně rozhodit. Samozřejmě běžné deprese, nějaké úzkosti, to není kontraindikace hormonální léčby. Naopak mám zkušenost, že u trans lidí, kteří, zvláště u mladších, kteří prostě mají nějaké problémy třeba s přijetím v rodině a tak dále a mají nějaké úzkostné stavy depresivní, tak právě naopak většinou po nasazení té hormonální léčby se jim to spíš spraví, sklidní ta situace, jo, protože konečně mohou být sami s sebou a je to už konečně takové to světelko nebo velké světlo na konci toho tunelu, které potom vidí. Takže spíše mám s tím pozitivní zkušenost. Nicméně i ve Standards of Care je vlastně jedna taková klauzule, že ta hormonální léčba by měla být přerušena a zastavena v případě, že se ten člověk výrazně psychicky zhorší, začne mít třeba nějaké sebevražedné tendence, myšlenky a podobně, že by v ní nemělo být pokračováno. Jo. A myslí, že ale po stabilizaci psychické se zase k tomu můžeme vrátit. Myslíš, že to odebrání těch hormonů naopak tu situaci nezhorší psychickou? No pokud právě to nasazení ji výrazně zhorší, tak tam si myslím, že není vhodné opravdu pokračovat. To je to, že to nasazení těch hormonů, jestliže tu psychickou situaci extrémně zhorší. Ale to jsem, já jsem se s tím ještě nesetkal u svých klientů. Baba, chtěla jsem se zeptat, jestli k tobě chodí i výrazně mladí lidi. Chodí. I děti. I děti. Jo, s gender dysforií taky. Jak starý děti?
No, asi nejmladší máme tak kolem 11 let zhruba. Jo. To. Jak se teď díváš na ty zprávy v médiích, které říkají, že ty děti jsou teď nějak hodně zmatený a že chodí, že tvrdí, že mají tu genderovou dysforii a přitom ji nemají? To si myslím, že jsou trošku nadsazené fámy a je to spíš jakoby z nějakých těch skupin, které by vůbec trans a celou LGBT populaci nejradši vymazali ze světa, aby neexistovala. Jo? Jako, takže já tu zkušenost nemám. Mám v péči asi 74 takových dětí a zatím se mi, ano, může se stát situace, že to dítě je třeba zmatené, že neví a hledá sebe sama, ale z těch 74 se mi to zatím stalo jenom u dvou. A v podstatě my u těchto dětí ani nemůžeme dělat žádné nevratné kroky nebo nějaké kroky, které by je poškodily. Čili tam jediná správná cesta je respektovat je a v podstatě z angličtiny wait and watch. Jo. Čekej, sleduj, prostě respektuj. Jo. Protože my, když tomu dítěti umožníme být samo sebou, to znamená, když se cítí být holkou, je to kluk a bude mluvit v ženském rodu, budu to respektovat, to je nejlepší cesta, protože tímto dítě si to má možnost jakoby na nečisto vyzkoušet, zjistit, jestli je to vlastně pro něj ta správná cesta. A v případě, že není, tak ono to brzo pochopí. Kdyby to byla forma nějakého pubertálního vzdoru, tak mu to nevydrží na dlouho, jo, protože zjistí, že, že žít jako někdo jiný, než kým vlastně mi je dáno to biologicky, tak vlastně je to složitější v mnoha případech. Jo. A když to dítě naopak to v sobě má, že to je to, co vlastně to jeho vnitřní, ten jeho vnitřní hlas, to, co, kým se cítí být, že to je to pravé, tak naopak ho tím ušetříme spoustu psychického trápení a zranění, protože je pro člověka asi nejlepší základ pro to, aby mohl být v životě šťastný, je být sám sebou. Jo. To samozřejmě, když mu někdo bude sám sebou, nezaručí, že šťastný bude, ale je to základ pro to, aby šťastný mohl být. A stalo se mi třeba loni, začátkem roku, že tam přišla po nějaké době právě maminka se svým dítětem a mi přišli poděkovat za to, za tu péči, kterou jsem jim věnoval, protože to dítě bylo s gender dysforií a nakonec zjistilo, že to není ta správná cesta pro něj, že opravdu se cítí být správně, že to bylo jenom určitá forma hledání, že bylo zmatené. A to se mně moc líbilo, že maminka řekla, že je hrozně ráda, že jsem jim to tak vysvětlil a že to umožnili tomu dítěti zkusit a že to berou jako výhru, ale ne, že to, že se vrátilo, ale to, že našlo samo sebe. Že kdyby pokračovalo a našlo sebe samo sebe jako v trans muži anebo trans ženě, že by to brali jako výhru taky. Takže nebrali jako výhru to, že se vrátilo zpět, ale to, že našlo sebe sama. A to si myslím, že je ten správný a jediný přístup, který by v tomto případě měl být aplikován. Jak je to s tou blokací puberty? V jakých případech to dítěti předepíšeš a jaký tam jsou nějaký rizika? Protože se mluví taky. No tak u nás máme, vlastně to nepředepisuju já, to musí předepisovat dětský endokrinolog a máme k tomu určitá pravidla, která vlastně vyšla v doporučených postupech sekce dětské sexuologie, která je při sexuologické společnosti, kde jsem i členem výboru taky. A vlastně v těch pravidlech je to, že to dítě, které chce, nebo které by měla být předepsána vlastně blokační terapie, tak musí mít jednak sexuologické vyšetření, vyšetření dětského psychologa, dětského psychiatra. Až toto má splněno, tak já odešlu na dětskou endokrinologii a dětský endokrinolog ho vyšetří, podá potom všechny tady ty papíry, ty výsledky do komisi ke schválení, která vlastně schvaluje, aby tomu dítě
dítěti tato léčba byla nasazena. Pokud to je všechno bez problémů, tak není důvod, jako oni to vždycky schválí, jako, ale musí to opravdu být splněno, jakože tam nejsou žádné jiné zdravotní překážky a potom ta léčba je hrazená normálně ze zdravotního pojištění. Jo, jinak stojí na měsíc tak přes kolem 2-3 tisíc korun spíš, jako, což není úplně málo. A samozřejmě není vhodné tuto léčbu dávat úplně na dlouho, protože ona samozřejmě je reverzibilní, to znamená, že když ji vysadíme, tak vlastně se potom začnou zase tvořit ty hormony, které jsou tomu tělu biologicky vlastní. Nicméně když by trvala moc dlouho, tak může tam být vyšší riziko řídnutí kostí, třeba osteoporózy. Jo. Proto to třeba nedáváme už, já nevím, u 10letých dětí, ale spíš až později kolem té puberty, když už jako 14, 15. Jo. A což je dobře, protože pokud máme dítě, které opravdu má jasný trans, že to je jasný trans člověk, tak když vlastně zamezíme tomu, že mu narostou prsa třeba, tak potom i ten kosmetický efekt, až přejdeme na tu hormonální léčbu těmi crosshormony, jo, tak je, nebo zase naopak u kluků, že nenaroste ohryzek třeba pod vlivem těch hormonů, tak potom vlastně vypadají mnohem lépe, jakože ten kosmetický efekt jakoby i té hormonální léčby je úplně jiný jako a lepší. A i ty lidi se cítí lépe samozřejmě. Jsou tam nějaké vedlejší účinky, ty blokace, nějaké nežádoucí vedlejší účinky? Nějaký? Já tím jsem se nějaký, jako prostě jedině ta osteoporóza asi, jinak jako myslím, že jsme se s ničím takovým jako by nesetkali, jako že by tam nějaké výraznější účinky byly vedlejší. A potom dobré je uvědomit si taky to zase, že když to dítě už má, já nevím, 16 a půl, takže už nemá smysl brát blokační léčbu, tam už se může začínat normálně skrz hormony a dokonce v některých výjimečných ojedinělých případech se s těmi skrz hormony může začít i o něco dříve, jo? Protože záleží na tom, na vyspělosti toho člověka. Já nevím, když mám muže, který je vlastně transžena a už v 15. měří, já nevím, pomalu 190, 180 cm, tak tam není důvod moc dávat blokační léčbu. Můžeme rovnou jít třeba na hormonální léčbu testosteronem nebo naopak estrogeny, prostě podle toho, o jaký typ se jedná. Protože tam jde totiž o to, že jakmile nasadíme tu léčbu cross hormony, tak začne docházet k postupnému uzavírání růstových štěrbin, že oni přestanou růst. Jo. Takže proto není dobré u těch dětí dávat rovnou ty cross hormony, jo, ale spíše tu blokační léčbu a zároveň ta blokační léčba nám dává i pro to dítě dostatek času na to, aby si mohl vlastně uvědomit, jestli to je ta správná cesta, kterou chce jít. Vlastně. Když za tebou chodí ty děti s rodiči, jaký jsou ty rodiče? Mají obavy, bojí se, věří to tomu dítěti nebo spíš nevěří? Jsou různí. Naštěstí ve většině případů poslední době zvláště se setkávám spíše s těmi pozitivními. Jo. Ale občas se najde i rodič, který prostě, když ví, že tomu dítěti vlastně, že mu nic neumožní, vůbec ubližuje, tak si pořád trvá na tom svém a zakazuje až do 18. Bez ohledu na to, já se jim snažím říct, že vlastně, jestli si uvědomují, že třeba až to dítě bude mít 18, že k tomu potřebovat nebude a že oni vlastně to dítě třeba ztratí, že ono potom nebude mít o ně zájem, tak i přesto vlastně, že to výrazně narušuje jejich vztahy, tak na tom trvají prostě. Najdou se i rodiče, co mají pocit, že to potřebují slyšet jako o ty autority? Ano, že najdou. Že tomu dítěti to nevěří, ale až to ten sexuolog potvrdí. Určitě, najdou. Já jsem třeba slyšela o rodičích, kteří třeba i řeknou, že co se týče toho oslovování a jména, že říkají, no já ti začnu říkat tím mužským jménem, až když mi to ten sexuolog potvrdí. Stává se to a častěji to, ale jako kolikrát to ani není jako o tom, že bych jim to já potvrdil, ale tím, že jim to vysvětlím, že to pro to dítě je dobré a vždycky se jim snažím vysvětlit, jako říct to, že to je dobré, ať už tak, nebo tak.
Protože buď si to vyzkouší, a to je to oslovení, to je to nejmenší, to můžou kdykoliv změnit zpátky, anebo když to není to pravé, tak se to jenom vyzkouší a vrátí se, anebo naopak mu tím výrazně pomůžou, protože tím, že mu dávají najevo, že ho akceptují, že ho berou takové, jaké je, tak to je pro to dítě veliké plus samozřejmě, a když má tu podporu rodiny v tomto směru. Setkal jsi se ve své praxi s lidma, co šli do detranzice? Přímo v mém praxi ne, ale s jedním člověkem, který jako uvažoval o detranzici nebo šel do detranzice, vím, ale je to od jiného kolegy. Nicméně byl to takový zamotanější, složitější případ. A to bylo prostě takový, ale nakonec ten člověk stejně do té detranzice nešel, takže... Aha. Protože se potom dostal do péče jiné kolegyně, která s ním psychoterapeuticky pěkně rozmlouvala, všechno spolu probrali a on si vlastně uvědomil, že tu detranzici ani nechce, že mu to tak vyhovuje, jak to je. Jo, ale prostě je to všechno o komunikaci. Já jsem to teď otevřela kvůli tomu, že se tím hodně šermuje při těch protiargumentech, byť jako... Je to údajně velmi jako malé procento a já třeba těch trans lidí znám stovky a těch, co šli do detranzice, znám asi 6. No. Ale jakmile se někdo rozhodne o tom promluvit do médií, tak to všude dělá ty headliny na těch titulních stránkách a úplně to překrucuje tu realitu. Že jo? To samozřejmě překrucuje a využívají to spíš potom takové ty, jo, tomu říkám, buď to proruské weby, anebo nějaké jiné, třeba takové agresivně náboženské nějaké, prostě, jo, jako... Tak ono se to dostává i do normálního mainstreamu, protože prostě ono to, jako ty lidi na to protože klikají. Protože to koluje, jo? A ty lidi na to chytají, ale a oni ti lidi tím straší jenom. Ty případy jako, se jako, samozřejmě dějou, ale no. Jsou fakt jako úplně strašně vzácní. Je to velice vzácné a já opravdu, já nevím, jestli to je třeba jeden z tisíce, třeba, jo, to je jako prostě, ale nevím, já jich mám přes 600 a ještě takového nemám. To je 700 vlastně, jich mám 700 něco, tak už teď. Za tu dobu, co tu sexuologii děláš, což říkáš, že to je od roku 2002, takže přes 20 let. Ano. Přes 20 let, jaký tam pozoruješ vývoj? A teď myslím hlavně v... Trans lidi. Hlavně, ano, hlavně ohledně trans lidí. Vývoj vidím v tom, že když jsem to začínal dělat, tak chodili spíše lidé, kteří už byli buď ženatý, vdaní, nebo už měli za sebou něco, bylo to v určitém věku, já měl minimálně 30 nebo přes někdy i 40 a podobně. A když přišli, měli problém o tom mluvit, styděli se. Dneska díky bohu se to posunulo tak, že vlastně chodí tam ty lidi 17, 20 a tak, kdy vlastně nemusí procházet tím martyriem, kterým si museli procházet tady ti lidi předtím. A většinou ta mladší generace nemá problém o tom mluvit a nemají ani problém většinou s přijetím u spolužáků, což vlastně dřív bylo samozřejmě, protože těch mýtů o transsexualitě tehdy, teď už o transgenderu říkáme, jako vlastně tak kolovalo mnoho, a koluje doteď, ale přece jenom ta informovanost mezi lidmi je už mnohem lepší a samozřejmě jsme rádi, protože tím i klesá potom, já nevím, sebevražednost těch našich mladých lidí, která předtím byla vyšší. Myslím, že dost hodně, co jsem se shodl i s mým kolegou, s psychologem u nás v ordinaci, že dost hodně těch takových nevysvětlitelných sebevražd těch mladých lidí v minulosti mohla být na vrub právě tady tohoto. Mm-hmm. Jak ty se koukáš na téma nebinarity? Jako na běžnou součást transgenderu prostě, jo. Protože zase myslím si, že dneska takové ty anti hnutí se snaží zase zasévat a má trošku zmást populaci naší ohledně toho, že vymýšlíme 70 pohlaví, já nevím co. Já to tak nemyslím, že to tak je. Jako žádných 70 pohlaví není. Prostě máme tady cis, trans,
muž, transmuž, transžena, cizmuž, cizžena a mezi tím je nějaká skupina těch nebinárních, ty se dělí na ty různé podskupiny, kdy už si každý něco jakoby trošku oddiferencuje, jako prostě, že toho zajímá víc to, ten zase má spíš postoj takový, ale je to v podstatě taková ta nesourodá skupina a nemyslím si, že je potřeba kvůli tomu dělat 70 pohlaví, jako prostě. Aha. Že v podstatě jenom je potřeba to vnímat tak, že prostě jsou ty lidi, kteří do toho binárního rámce nezapadají a ty tvoří tu další část. A vlastně dnešní označený jako to LGBT plus, jako si myslím, že je dostačující k tomu, protože to plusko tam zahrne vlastně všechno to ostatní. Jo? Jako prostě... Chodí k tobě takový lidi? Chodí. Chodí. Chodí, ale samozřejmě jenom určitá část, protože když vezmeme ty nebinární lidi, tak tam je hrozně široké spektrum. Někdo prostě někomu vyhovuje, že má, že jako je třeba, že má mužské tělo nebo ženské tělo a jenom prostě má pocit, že se necítí být úplně tím mužem, i když prostě to a, ale zase ženou se taky necítí být a je blíž vlastně k tomu muži vlastně v tom spektru a takže k nám dojdou do ordinace většinou jenom ti, kteří jsou v tom spektru blíže k tomu opačnému pohlaví a chtějí něco medicínského řešit. Třeba, já nevím, odstranit prsa nebo nějakou hormonální léčbu nasadit. Jo. A ono to trošku vlastně je do těch standardů naší péček, které jsme převzali z minulosti, nezapadá. Jo. Nicméně i v mezinárodní klasifikaci nemocí, v MKN, která teď platí ještě, tak existuje skupina diagnóza F64.8, což jsou jiné poruchy pohlavní identity, takže tam vlastně i ta nebinarita zapadne do tohohle. Jo. Akorát někdy prostě, já jsem se setkal s tím, že někdo tvrdí, že někteří naši sexuologové tomu nevěří a neakceptují to a já jsem, co jsem takhle zjistil potom i co jsem z mnoha z nich mluvil, tak oni tomu nějakým způsobem věří, ne, že by to nebrali, ale oni je řešit nechtějí spíš mm-hmm. tak. Jo, jakože není to o tom, že by vlastně je nepřijímali, ale prostě oni se o ně starat nechtějí nějakým ale u způsobem. Ale u tebe mají takový lidi dveře otevřené, ano, aby se mě, tak ano. nějak jo. tady uzavřeli. A jak se koukáš tady na českou legislativu okolo trans lidí? Já teď narážím hlavně na tu podmínku. Kastrace? Uh-huh. Nebo ono tam není napsáno kastrace, tam je to takové kulantně, tam je zneplodnění. Ano, to je znemožnění reprodukční no, funkce. To je tam. Takové kulantně řečeno, nicméně v podstatě to kastrace je de facto. No, dívám se na to tak, že to vnímám jako naši ostudu. Protože ostudu naší země. Naší země a naší sexuologie jako takové, protože česká sexuologie byla vůbec jedna z nejpokrokovějších na světě. My jsme vlastně už, já nevím, už vlastně před válkou tady měli sexuologický ústav, jo, který opravdu byl velice pokrokový. Jako od nás se mnohé státy učily jakoby v tomto. A teď jsme v tomto 100 let za opicemi. Uh-huh. Jako to mě mrzí, jo, protože Litva v podstatě a my jsme jediný z Evropské unie, když vyjmeme Maďarsko, které je úplně katastrofa, protože tam od roku 2020, myslím, podle zákonu tranzice vůbec možná není, tam ji zrušili úplně, tam prostě trans lidé v podstatě neexistují jakoby oficiálně, jo, což je katastrofa. A Rusko se k ním přidalo taky samozřejmě, no ale tak... To Rusko moc do Evropy nepočítám. No. A Slovensko teď má za sebou volby, které no, dopadly. Slovensko bylo velice pokrokové, to schválilo bude. Už loni v dubnu, to zrušení. Pak to zase odschválili. Pak to zase, no ne, oni to jenom pozastavili tu platnost, neodschválili, nicméně pak ústavní soud nařídil, že to schválil, že to musí platit, takže to platí. Já mám klienty i ze Slovenska a mnoho mých klientů už díky tomu má i změněné M-ko na F-ko a F-ko na M-ko i bez operace slovenských, jo. Což doteďka to ještě pořád jde, protože oni měli teď nějak v červnu, myslím, schvalovat, že to zruší a zakážou úplně. Tam dokonce měli návrh, že rodné číslo ti na Slovensku změní jenom tehdy, když doložíš papír, že seš žena a omylem ti bylo přiděleno mužské rodné číslo na základě genetického vyšetření, anebo naopak. Jo? Což by bylo de facto úplné zrušení tranzice. Jo?
A no, naštěstí... tranzice, úřední tranzice. Úřední tranzice, jo, tak, jasný. Já vždycky, když řekne se to tranzice bez toho adjektiva, tak já říkám, měla byste tím myslet ta sociální, lidi si většinou představí tu medicinskou, že ano, nicméně, hodiny, jako, a bavíme se teď o úřední. Když vezmeš tu úřední a teď... tak vlastně ti lidi budou tím samozřejmě mnohem víc trpět. Jo? Protože to bude takový ten stav, se kterým se asi možná vlastně setkáváš ty. Já to znám, teď já vlastně říkám, že kdyby tady teďko protože došlo... ty máš v papírech něco jiného, vypadáš něco jiného, protože já tu operaci nechci z nějakých svých důvodů, který mám tady celý video půlhodinový, kde to vysvětluju. A já říkám, hele, kdyby tady se stalo to, co v Maďarsku, že se ta úřední tranzice úplně zakáže, tak v mém životě, konkrétně v mém životě, se nic nezměnilo. Vůbec nic. Jo. Nic ti nezakazuje prostě se takhle prezentovat. Jsou samozřejmě jako země, kde jenom za to, že kdybych měla to M-ko v občance a šla jsem takhle v růžových šatech ven na ulici, tak mě zatknou. Takhle daleko ani v tom Maďarsku ještě nedospěli, ale... Nicméně, co není ještě může být, bohužel. Já jsem tak jako celkově spíš optimistka, jo? Že si myslím, že byť jsou někde nějaký kroky zpět, takže ten svět celkově spěje k lepšímu, ale možná, že jsem jenom prostě naivní a blbá. Nevím, já tomu taky chci věřit. Já tomu taky chci věřit to, že brzo budeme mít schválený ten zákon, kdy se kastrace zruší a taky bych byl moc rád, aby vlastně k tomu následovně bylo uzákoněno i to manželství pro všechny a doufám, že neprojde to, že by nám to ústava zakázala, jako aby, protože to už si myslím, že by nebylo úplně správné, protože většina Evropy jde opačným směrem a myslím si, že to je to správná cesta. Vle, ještě takový jedno kontroverzní téma a to jsou, my jsme tady nějak načrtli to, že ty jako sexolog potřebuješ to psychologické vyšetření, ano. Ale jsou stížnosti od trans lidí, že u některých těch klinických psychologů je to takový nedůstojný zážitek. Já se ty svoje klienty snažím posílat tam, kde vím, že to dělají dobře a kde to není nedůstojný zážitek. Jo. A mám určitou takovou síť vybudovanou, kde vím, že to většinou probíhá regulérně. Samozřejmě občas se najde někdo, kdo si stěžuje i na ně, ale to jsou opravdu spíš sem tam někdo, protože trošku někdy ty lidé už mají něco nalajnováno a nenechají si jakoby nic jakoby vysvětlit a prostě nevím, jako když to nejde opravdu tak, jak oni si představují, tak je všechno špatně. Jako a mají pocit, že všichni jdou proti ním. A spousta těch, určitá část trans lidí, myslím, že te, jako je, jak očekávají, že bude někdo proti ním zaměřený, tak potom takhle reagují i na ty lidi, kteří jsou k ním přátelští. A co si myslím, že je potom na škodu, že si tím podřezávají trošku vlastní větev. Jo, jako. Co bys si říkal tomu, kdyby u, a teď myslím, zdůrazním, že tím myslím dospělí a svéprávní lidi, že u dospělých lidí by třeba stačilo podepsat vlastně prohlášení, že místo toho jakoby výslechu by byl takový, jakože podepíšu papír, kde jako tím papírem vlastně prohlásím, že mám genderovou dysforii a že jsem si vědoma všech rizik a... V mnoha zemích to tak je, jo, a já nemám proti tomu nic. Ale totiž je rozdíl. Dokonce země, kde když chceš hormony, tak jedinou otázku, na kterou se tě ptá, jestli budeš platit kartou nebo hotově, jo? To si já osobně nemyslím, že je úplně správná cesta. To už je jako asi extrém. To už je extrém, ano. A i to i trošku odporuje i tomu standards of care, protože tam jsou přece jenom nějaká doporučení i na tu hormonální léčbu a tak. Takže myslím si, že pokud člověk chce podstoupit operace a chce i tu hormonální léčbu a chce, aby to bylo dobře, aby mu to neublížilo a aby to bylo v pořádku, tak by určitá pravidla dodržena měla být. Nemyslím si, že je k tomu nutná komise, k
která to, o tom bude rozhodovat. Ale určitá třeba i to nějaké psychologické vyšetření nebo něco dalšího k tomu jako důležité asi je. Nicméně na to, kým se člověk cítí být a jestli chce jako žít jako žena nebo jako muž, i když vlastně je v opačném těle, a prohlásí to tak a bude tak, tak proč ne? Ať tak žije prostě, jo? Ale pokud chce i ty hormony a tak, tak tam už by určitá pravidla bezpečnosti měla být, protože i ze své zkušenosti z ordinace vím, že spousta lidí vůbec nepřemýšlí a potom litují a oni jsou potom i samozřejmě záleží na tom, jak budou nastaveny zákony, že jo? Protože v naší zemi je to všechno děláno tak, že potom za to má odpovědnost ten lékař. Že jo? Proto i spousta těch klientů, když bych jim já napsal hormony a oni no, by si to rozmysleli, tak jsou schopni tě ještě zažalovat a soudit se s tebou. Takže v tomto případě určitá pravidla si myslím, že musí být dodržena, protože někteří lidé opravdu jsou takový hr do toho, že nepřemýšlí ani nad tím, že jim to je jedno, ale pak samozřejmě litují třeba časem. Měl jsi nějakou špatnou zkušenost vyloženě? Vyloženě ne, já ne. Tak gratuluju. Ale někteří kolegové uměli. Slyšela jsem. Jo, no. Takže to... Prosím tě, Pavle, abychom tak nějak ještě neprobírali jenom tohleto. Pověz nám trošku ty, jako prostě Pavel Turčan. Ano. Co ty třeba kromě té práce rád v životě děláš? Co já rád dělám? No tak mám rád kulturu, takže občas zajdu na nějakou pěknou operu, divadlo, na nějaké koncerty. Rád viděl cestuji. Viděl jsi Odrovou se v Olomouci od Daniely Špinár? Viděl a moc krásný kousek. Jo, líbilo se. Líbilo se. Jsem byla na premiéře, to tam je teď vrchol. Tak, no a moc se nám to líbilo. Jako po delší době si myslím, že to bylo v Olomouci něco lepšího, takový jako lepší výkony. Tak. A co rád dělám? Tak rád cestuji taky a zrovna teď jsme se třeba vrátili z takového trošku odvážnějšího tripu, že jsme učinili výstup na Kilimandžáro. Takže... Já jsem dostala do WhatsAppu nějaký fotky z vrcholu. Bylo to náročné, ale velice krásné. Teda, jo. Tak možná mám ještě trošku oloupaný nos od sluníčka a od obrazu, protože tam, i když jsme se namazali, tak přesto jsem si ho spálil. Tak... Já nevím, jestli to můžeme říct, ale ty máš partnera. Mám, ano. A už 21 let. Už 21 let, takže ho zdravíme. To znamená, ono, my jsme tady nějak načali to téma těch sňatků, takže to se tě vlastně osobně týká. Týká se mě to taky, ano. Registrovaní nejsme. Registrovaní nejste. Nepovažuji tady tuto formu za důstojnou. Bylo pro tebe, protože jako být gay je taky jinakost, podobně jako být trans. Jaký bylo tvoje outování? Zažíval jsi s tím nějaký prostě ústrky ze strany, nevím, třeba rodiny nebo nějakého okolí? Ne. Já jsem měl asi to štěstí, že vůbec ne. I profesně, i všude. Jako, já teda to nechodím a neroztrubuju to někde, jako prostě tak nějak, to, ale netajím se tím. A zatím jsem opravdu nikde nějaké takové negativní, nesetkal jsem se s tím, ani v té mé profesní kariéře. A já nevím, když třeba s partnerem někde jdete spolu, neměli jste nějaký jako blbý keci nebo něco takového? Myslím, že ne. Nikdy jsme jako opravdu ne. Tak to je super, gratuluju. Ono to je fakt takový, že každý to má trošku jinak a někdo má štěstí, že ty ústrky prostě nezažívá. A já bych to možná tady na téhle pozitivní notě už ukončila. Já ti přeju ještě hodně štěstí do tvojí kariéry, která doufám ještě nekončí. Já doufám taky. Pomůžeš spoustě lidem, že si vychováš i další nástupce. O jednom jsme tady dneska mluvili a doufám, že třeba ještě... A možná bude ještě další na cestě, uvidíme. Doufám, možná, že se na to tady koukají nějací mladí medici, tak možná tenhle rozhovor pro vás bude inspirací si zvolit tuhle specializaci, protože trans lidi potřebují víc odborníků, kteří jim budou pomáhat jako sůl. A samozřejmě
co si myslím, ale ještě co by bylo dobré, když už jsme v tom pozitivním a bavili jsme se o tom právě s paní doktorkou Vrzáčkovou, že by možná stálo za to připravit i nějaká jako postgraduální vzdělávání, nějaké kurzy, třeba i pro praktické lékaře, jak přistupovat k translidem a co v rámci té prevence. Já se snažím teda na toto přednášet většinou na kongresech, prostě i pro praktiky a i nějaké články odborně na to píšu, ale myslím, že by to jako taková ta povědomost do toho povědomí jejich je lepší, aby se to víc dostalo, že by se tomu mělo vás víc, jako a nejenom pro praktiky, i pro jiné lékaře, protože oni často jsou potom zmatení a hlavně teď, když už vlastně se k nám dostávají z okolních zemí i ti, kteří nemají kastraci provedenou, nemají operaci, jo, a mají třeba hormony a tak. Takže prostě myslím, že v tomto české zdravotnictví trošku má ještě dluh vůči trans lidem. Ale já jsem optimistka, myslím si, že se to pomaličku mění, hlavně díky tomu, že se o tom víc a víc mluví. Asi jo, máš pravdu. A myslím si, že tady k té osvětě jsme teď právě my dva napomohli. Možná, že to i spousta doktorů uvidí. Kežby. Já ti hrozně moc děkuju, přeju ti hodně štěstí i na těch cestách a tak celkově do života. Děkuji divákům, že to s náma zase tak dlouho vydrželi. Dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. A mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Super. Tak, jo, to je. Dobře. Dobrý? Spokojený? Čekal jsem, že mě budeš ždímat víc s kontroverznými tématy. Ježiš, a co bys chtěl kontroverzní? Ne, tak jako to je dobře. No, tak jsou takové věci, o kterých je lepší nemluvit, že jo, jak jsem...